Bumblebee, c'est tenté. Bumblebee, где си? Transformers Cyberverse. Poškození. Bee, chyť se. Bumblebee, to snad není možné. Co to máš se syntetizérem hlasu? Ale to je fuk. Ráda tě vidím. Co pak to tady děláš? Courám se a bavím se. Jsem fakt rychlej. To já vím. Myslela jsem, co děláš tady na zemi. A co tady děláš ty? Přesně to samé. Když jste s Optimem a ostatními opustili Cybertron a hledali Praiskru, moc naděje nezbyl. My, co jsme zůstali, jsme bojovali dál. V předem ztracené bitvě. Deceptikoni pátrali, kde je Praiskra. Myslí si, že je tady na zemi. A tak se za ní vydala ze Cybertronu celá jejich armáda. A protože se Optimus neozval, říkal, že se ozve. Proč to neudělal? Je hold složitej. Musela jsem se dostat sem na zemi dřív než Deceptikoni. Jediný způsob bylo použít portál. Portál! Přesně. Nevěděla jsem, že portál půjde opravit, ale podařilo se ho nějak zprovoznit. Nevěděli jsme ale, jestli bude fungovat. Fungoval. Ale jen jedním směrem. Hledala jsem na zemi jakékoliv stopy Praiskry. Našla jsem ale jen Deceptikoní zvědy. Ale teď jsem našla tebe. Netušila jsem, že tu jsou Autoboti. Jasňačka. Moc ráda tě vidím. Já tebe. Jseš úžasná. Takže, kde pak jsou ti ostatní? To je dobrá otázka. A odpověď je? Kde je Optimus a zbytek týmu? Nejdřív musíš něco říct ty mně. A co? Co si zač? Jsem Windblade Bee. Jsi v pořádku? Jsem v úplný pohodě. Chvíli mě sleduj. Bee, tak víš, kde jsou Autoboti? Možná. A víš, kde je Praiskra? Že by? A pamatuješ si na Cybertron? Co myslíš? Pamatuješ si vůbec něco? Jak parádně driftovat a více než 50 skvělých receptů pro mikrovlnou troubu? Bee, přestaň dělat smyky. OK. A co teda budeme dělat? Zjistíme, co se děje. Vážně si nic nepamatuješ? Bumblebee. Přivedla jsi z kámoše. Zůstane na večeři? Kámoše? Proč jste na sebe tak naštvaný? Dámy a pánové, je čas to rozbalit! Ha!
Kdo koho uzemní, myslím, že tu někdo dostane nakládačku. Tak jo, to by stačilo, kamaráde. Bumblebee. Promiň, kámo. Bojovat si nezapomněl, Bumblebee. V boji se cítím jako doma. Nech toho, Thundercrackere. Kde je jeden, můžou být další. Musíme jít. Mám takový nápad, ale nejdřív najdeme úkryt. Decepticonům. Ty si je nepamatuješ, viď? Se nedá vůbec v něčem věřit, protože... No, jsou prohnaný. Podívej, v těch skalách bychom se mohli ukrýt. Díra v zemi. Tak to si do ní vlezu. Bí, nikam nepolezem. Sedni si. Lenochu. Bí, poslouchej mě. My dva se známe už děsně dlouho. Jsme kamarádi. Pamatuješ si na to? Jo. Možná. Ne. Prajme, pomoz mi. Dobře, chci něco zkusit. My boti si vše nahráváme do paměťových souborů. Ty tvoje mohou být trochu poškozené. Moje soubory jsou poškozené, teda když to říkáš. Možná přijdu na to, co ti je. Vstoupím do tvé paměti s tímto jemným nástrojem. O, ne, to není on. Pardon. Nahlédni tedy do hlubin mojí paměti. A řekni mi, co jsi tam našla. Už jsem to dělala, vůbec to nebolí.